Ahoj? Ahoj? Lesu zdar! Kaťa za to zahral. Já to určitě ocení. Sám, že tady ten zvuk ještě neumí napodobit. Tak neví, co do toho udělat, aby se to podobalo. Nebude nás stávat za chvíli. Nebude, ale bude to dál. Ne, nic mi to nebude, když se to páčí. To už kurva, děti.